Tohle je jedno z míst na Praze 10, který vypadá fakt jako dobře. Je tady Prima televize, jsou tady byty, jsou tady firmy, jsou tady restaurace a všechno je úplně, ale úplně OK. No a tohle je 100 metrů vzdušnou čarou vedle a tady už to fakt OK určitě není. Samý hovna, nějaký flašky tamhle a bordel. A problém na Praze 10 začíná být ten, že těhle míst, kde to není OK, začíná být trošku víc než těch prvních. Včera a dneska probíhají komunální volby, no a v nich můžete volit a vybírat kandidáty třeba podle toho, jak kdo na vás působí, třeba na sociálních sítích, jak je vám kdo sympatický, anebo kdo se jak vlastně prezentuje. A my tady v agentuře a částečně i vlastně v produkci máme vyjma biznisových klientů taky politický klienty. Takže já trošku něco málo vím o tom, jak se taková politická kampaň designuje, jak se testuje, jak se připravuje, jak se vybírají témata, jak se vlastně ladí její nasazení a hlavně, jaký má výsledný efekt. A věřte mi, že na většinu populace má efekt fakt jako obrovský, i když vám to úplně všichni popřou a řeknou, že na mě to vůbec nepůsobí. Každopádně díky téhleté mojí znalosti a zkušenosti se vždycky před volbama snažím takový ten jakýkoliv vlastně politický marketing z mojí hlavy dostat. Úplně ho odfiltrovat. A koho budu volit, si vybírám úplně jednoduše. Když se mi prostě zdá, že tady v okolí, kde bydlím na Praze 10, se ty věci zlepšují nebo že se zlepšily, tak jednoduše volím ty, kteří tam teď jsou. No a když se mi zdá, že ty věci jsou stejný, nebo že se dokonce nějak zhoršily nebo zhoršujou, tak volím ty druhý. No a o tomhle jsou podle mě akorát volby. Slíbil jsem minule, že odpovím taky pár vašich otázek, které se furt opakují a na které jsem zatím vůbec nestihl reagovat, takže jdeme na to. Zajímalo by mě, kolik peněz utratíš ročně za cestování. Přijde mi, že to málo určitě nebude. No, kolik ročně utratím za cestování, fakt úplně přesně nevím, protože já to nemám nějak spočítaný. Já to beru prostě tak, že to ani nemá smysl počítat. Že stejně jako třeba, kdyby se mi někdo ptal na to, kolik utratím za jídlo nebo za oblečení. Nevím. Každopádně asi by to šlo trošku, když teď o tom přemýšlím, odhadnout. Většinou totiž třeba taková typická nějaká cesta je zhruba 25 za letenky, nějakých 30 za bydlení, 10 za auto a je tam taky nějaká útrata, třeba okolo 10, možná 15 tisíc, takže když bych to sečet všechno, tak je to zhruba okolo nějakých 75 až 80 tisíc na jednu cestu, ale tohleto je fakt nějaký průměr, který ani úplně nemusí být moc přesný. Kde se vám v Řecku nejvíc líbí, jakou destinaci v Řecku by si doporučil a ještě potom nějaký asi 3 nebo 4 otázky na téma, kde je v Řecku nejlíp a co bych doporučil z Řecka. A tohle je ale strašně těžký říct, jo, protože to fakt záleží na tom, jak konkrétně to kdo má nastavený, co kdo preferuje, co naopak nemá rád, typický příklady, písek nebo oblásky, vítr nebo bezvětří, hodně nebo málo zeleně, infrastrukturní pláže nebo divoký pláže. Takhle bych mohl pokračovat zhruba v nějakých dalších 20 parametrech. Ale Řecko má tu výhodu, že v něm najdete skoro všechno. Ale je potřeba to hledat fakt jako dopředu, protože jinak to nemusí úplně fitovat právě ty individuální preference, které má každý úplně trošku jinak nastavený. Že jo? Za mě osobně jsou nejlepší místa v Řecku Jonské ostrovy, to určitě, speciálně Lefkada, Kefalonie a Itaka. Potom je to jih Rodosu, a potom je to jejich Peloponézu. Zároveň ale i v Řecku platí, že v destinacích, které třeba nejsou pro mě úplně 100% z pohledu nějakých mých jako preferencí, si vždycky najdu místo, které je z mýho pohledu úplně OK. A typicky tohle to platí třeba pro Rodos. Protože když se řekne Rodos, tak každý hned asociuje nějaký plný hotelový komplexy někde u Faliraky a Masturismus, ale stačí tam povodit z Faliraky půl hodiny kousek na jih a máte tam úplně jiný Rodos. Prázdný pláže, minimum hotelových komplexů. A
Tohle mě právě na Řecku baví. Čím se živíš, co děláš za biznis, podnikáš, jakou máš práci? Já už jsem na tohleto odpovídal, ale říkal jsem to hodně dávno, takže jenom tak jako hodně stručně. Já mám příjmy z marketingové agentury, kterou jsem kdysi založil a která pořád funguje, pak mám nějaký příjmy z pronájmu a pak mám hodně příležitostně i příjmy z filmové produkce, ve který mám podíl a kterou jsem spolu zakládal. Což mi mimochodem teď jako připomíná, že za chvíli musím odjet do Bratislavy, kde natáčíme druhý ze dvou spotů, který v naší produkci právě vyrábíme. Much later. Jsem v Bratislavě a jsem ve čtvrti bratislavský, co se jmenuje Petržalka, což je takový veliký sídliště na druhém břehu Dunaje. A jsem v hotelu, o kterém fakt vůbec nevím ani jak se jmenuje. A možná mi to říkali, ale zapomněl jsem to, ale myslím, že to vůbec není podstatný. V Petržalce jsme proto, protože tady budeme zítra končit natáčení, který tady máme. A potřebujeme nějakou takovou bázi nebo základnu, ze který budeme přirozeně operovat. Každopádně jsem si úplně jistý, že v Bratislavě je hodně hotelů, které jsou o dost lepší než tenhle ten, ve kterém teď zrovna jsme, protože tenhle hotel je takovým trochu jako výletem do 90. do doby, kdy holky nosily boty na platformě, trošku divný účesy a kdy se sledovaly divný seriály a poslouchala divná hudba, že jo. Ale tyhle lepší hotely bohužel tady v Petržalce nejsou. Next morning. Musím se nějak civilizovat. Tohle je náš hotel. Přesunuli jsme se na druhý břeh Dunaje, jsme kousek od centra Bratislavy, v první ze 7 lokací. A musíme tady být hodně rychlí. Tamhle za náma je Slovenské divadlo a musíme být právě hodně rychlí, protože tady jsme trošku tak na partizána. Bez moc velkých povolení musíme to rychle natočit a odejít. A navíc musíme být hodně rychlí i z důvodu deště, protože odpoledne má pršet a my ze 7 lokací 5 máme outdoorových. Bratislavu znám docela dost dobře, protože jsem sem hodně často před nějakou dobou jezdil. Já jsem sem vlastně lítal. Já jsem začal jezdit, ale potom jsem zjistil, že z Prahy do Bratislavy lítá spoj, který provozovala společnost Sky něco, už nevím. Tahle společnost zbankrotovala. Sky Europe možná, nebo Sky Travel, nevím. Každopádně zbankrotovali, ale tehdy lítali z Prahy do Bratislavy vždycky ráno a večer se vraceli. Stálo to asi 900, takže fakt jako strašně cheap. A bylo to úplně skvělý, protože to bylo provozované takovým malým letadýlkem, který byl asi pro 20 lidí. A postupem doby se tam všichni ty lidi, kteří lítali, tak lítali pravidelně a všichni se znali a zdravili. A vždycky, když to vzlítlo, tak nad Vysočinou to úplně krásně, krásně houpalo. Jsme na další lokaci, čeká nás točení tramvaje a bude to zase na takového partizána, protože žádný povolení nemáme, ale zatím nás nikdo odnikat nevyhodil, takže úplně OK a navíc to všechno stíháme. Tak a teďka jsi smutná, jo? Koukat teď smutně před sebe, jo? Nasleduj zastávka. A úsměv. Usmíváte se. Ještě víš úsměv. S tramvají jsme skončili a posunuli jsme se dál na dětské hřiště a prší. Tou kačenkou a tou blouzečkou a pak jako tam. Rozpršelo se nám tady o trošku víc než na předcházející lokaci. Je to eufemismus, je tady jak z konve. Ale každopádně jsme na parkovišti, kde nás čeká natáčení scény s dětma a autama.
A to úplně nemám moc rád, když se točí s dětma, protože je mi jich trochu líto, jak jsou režírovaný a jak je ty rodiče do toho tlačí moc a není to úplně jako pro mě komfortní, ale tady to zatím vypadá, že je to úplně OK, rodiče jsou rozumní a děti to berou naprosto v pohodě. Jsi set? Akce! Myslím, že to tam klaplo všechno. Moje teprve dneska druhý kafe, což je úplný zázrak, protože normálně za den vypiju 6 až 7 kafí. Dneska jenom 2, protože jsme vůbec neměli čas pro to kafe ani nikoho poslat. Absolutní peklo, vůbec žádný čas. Každopádně druhý kafe a úplně poslední lokace, na který budeme asi hodinu a budeme končit. To bylo dobře, jo. Přinejmenším dvojitý. Takže máme hotovo, na place máme hotovo, teď už nám zbývá samozřejmě jenom střecha, nějaká zvuková a obrazová postprodukce, což budeme dělat v Praze, ale to už v porovnání s natáčením na place je úplná pohodička. A musím říct, že z toho mám fakt jako dobrý pocit, jak z toho natáčení tady na place, tak i z toho, že se nám po té covidové pauze konečně naše produkce trošku resuscituje.